Pěkné nedělní sportovní odpoledne. Uběhlo 14 dnů a opět vás vítám na našem stadionu při sledování 29. kola divize C mezi domácími FK Trutnov a naším soupeřem FK Benešov. A nyní k dnešnímu zápasu. Sestava domácích s 20 Tadeáš Hampl, 7 Marcel Štěpánek, 8 Martin Knap, 9 Jakub Svavík, 10 Michal Trávníček, 12 Patrik Brejcha, 13 kapitán mužstva Petr Círis, 14 Štěpán Čechovič, 15 Vítězslav Hrčička, 16 Matěj Mařas a 17 Kumá Josef Zezula. Utkání bude řídit jako hlavní rozhodčí pan Michal Vrkáček, na čarách mu pomáhají pánové Eduard Pekař a Michal Trojan. Delegátem utkání je pan Martin Vlk. Vše je připraveno k zahájení 29. kola divize C mezi domácími FK Trutnov a naším soupeřem FK Benešov. Ten se chytá za ho.
Ty vole! Ty vole! Skončilo mistrovské divizní utkání mezi MFK Trutnov a FK Benešov s výsledkem 1-1. Našemu družstvu děkuji za předvedený výkon a opět se s ním doma zvedá až 14 dní. Tak mu to zase jde. Za 14 dní. Jiří, čau. Ahoj.